Ahoj, vítejte u dnešního videa a dalšího dílu Na dně. Musím vám říct, že stejně jako já jsem se právě na toto video strašně moc těšila, protože už je 19. v pořadí, dokonce sérii Na dně natáčím 5 let. A před 2 rokama jsem přesně v červnu měla tenhle stejný účes, já vám se někam dám screen. Jakým mým dobrým zvykem, tak toho tady mám opravdu hodně, takže dnešní díl bude opět nabitej. A mám tady i něco málo z dekorativky, což je trošičku netradiční, ale já jsem zjistila, že to opravdu musím vytřídit, musím vyřadit i nějaký řasenky, rtěnky a tak, takže se můžete těšit možná na nějaký speciální díl. Co tady mám z dekorativky? Je to lak na nechty od Miss Sporty, který se jmenuje 3D Gel Nail Expert. Gel Effect Long Lasting Top Coat. Tenhle byl úplně skvělý, byl docela hodně hutnej, přesto jsem ho dopotřebovala a opravdu krásně se po něm ty nechty leskly. Potom tady mám vypotřebovaný řasy, který samozřejmě už tam teda nejsou. Nevím, jestli se dá říct vypotřebovaný řasy, ale každopádně samozřejmě každý nalepovací řasy mají určitý počet cyklů životnosti, respektive záleží samozřejmě i na tom, jak se o ně staráte, jak často sundáváte lepidlo, jak šetrně a tak dále. Já jsem tyhle nosila možná 2 roky. A jsou to Ardell Mega Volume 252. Jsou to moje asi nejoblíbenější, výraznější řasy od Ardellu a moje další oblíbené jsou Vispies a Demi Vispies, což je takový klasický typ. S tím se samozřejmě pojí i lepidlo a tohle to je Duo Brush On Lash Adhesive. Tohle lepidlo je úplně skvělý, rychle zasychá, je bez latexu, nedráždí oči, perfektní. NYX Epic Ink Liner, moje vůbec nejoblíbenější fixa na oči. Jestli scháníte něco černočernýho se štětečkem, co se lehce přináší na víčko, netáhne toto víčko, drží to, je to intenzivní, tak můžu doporučit NYX Epic Ink Liner, tento už je parádně dodělaný. Takovejhle špaček, tuška na vnitřní oční linku. A ta byla od Trendy Dab, samozřejmě to už ani nejde ořezat, to je tak malinký, že jsem se říkala, že už se jednoduše zbavím, ale byla skvělá. Trendy Dab opravdu některé produkty má výborný. Pak tady mám tušku Narty od Rimmel Exaggerate Full Color Liner 018 Addiction. Tohle byla úplně úžasná nude barva, kterou jsem nosila fakt hodně, což je logický, protože je prostě dodělaná úplně do konce. Rimmel má skvělý tušky Narty, má i skvělý rtěnky samozřejmě, to už ode mě víte. Já bez konturky Narty nedám ani ránu, protože já mám takovou nepravidelnou hranici rtů, takže to nevypadá dobře, pokud ji nepoužiju. No a potom tady mám 4 tušky na obočí, které jsem všechny spotřebovala. Kdybych měla seřadit, která je nejlepší, tak první místo by ode mě asi získala Benefit Precisely My Brow. Jednak má nádherný obal, dlouho vydrží, právě proto má prvenství a krásnou má barvu. Já používám odstín číslo 3. Potom tady mám Anastasia Beverly Hills Brow Wiz v odstínu Medium Brown. Tohle bylo taky úplně perfektní, tuška nebyla extrémně měkká, takže rychle neubejvala. Docela dlouho mi to vydrželo a zase to vypadalo přirozeně, ale přece jenom ta trojka od toho Benefitu je pro mě lepší barva. Potom tady mám od Urban Decay Brow Beater Microfine Brow Pencil and Brush a zase tohle je odstín neutrální hnědej. Taky byla super, taky nebyla úplně měkká, že by rychle ubejvala. No a potom tady mám od Colourpopu a to už mám ale úplně setřený, to byl odstín Bang & Brunette a přišlo mi, že tady ta tuška byla taková měkčí, takže rychleji ubejvala a taky tmavší než tady ty dvě ostatní, ale pořád si myslím, že za 5 doláčů úplně super. Tím bychom za sebou měli dekorativku a vrháme se na kosmetiku pečující a ty tady mám taky úplně strašně moc. Takže rychle jdem na to, co ode mě znáte, co nesmí chybět v žádném vypotřebovánu, tak jsou balzámy Narty Bioné, pomáda Narty s kanabisem, který jsou úplně skvělý, stojí nějakých 50 korun, kupuje pořád dokola tady v jedné drogérii, hydratují rty a předchází oparům. Labello Original, taky docela fajnová věcička, celkem pěkně to hydratovalo rty, já jsem to nosila po kabelkách, měla jsem ho u počítače, takový klasický balzámek, nečekejte žádný velký zázrak, ale nějakou práci to prostě udělá. Havlíkův přírodní zázrak z Havlíkovy apotéky, všestranná mast, která je taková hodně jako mastná, vazelínovou texturu má a opravdu dobře chrání pokožku třeba v zimě, anebo já ji dávám na noc i kolem očí. PO Boxu mi skončila tahle ta mastička, která se jmenuje Vita Skin Gold, nevím, jestli můžu říct mastička, spíš možná krém a píšou tady Dr. CBD, pečuje o pokožku
pokožku se sklonem klupence s antimikrobiálním účinkem. Konopný balzám s výjimečným složením konopného oleje společně s konopným kanabidiolem a dalšími aktivními látkami. Tohle bylo úplně super, zase to mělo takovou konzistenci vazelínkovou, takže to krásně chránilo a promastilo pokožku. Barekol olivový krém na ruce, tohle bylo úplně super, používal to i Míra a hrozně se to chválil, zvláště v zimě, kdy má suchý a popraskaný ruce. Art Deco krém na ruce. Tohle byla věc, která mě asi úplně nezaujala, píšou tady Super Rich Hand Cream and Mask. Já nemůžu říct, že by to bylo tak strašně super, rich, prostě klasický krém na ruce, neurazí, nenatchne. Další vypotřebovaný krém na ruce. A tento je od značky Dermacol Hand and Nail Intensive Hand and Nail Care. Píšou tady, že je s olejčkem a s nějakým máslem. Byl úplně perfektní, hodně takovej hutnej, takže docela dlouho se vstřebával, ale pokud máte suchou pokožku na rukou jako já, tak si myslím, že by se vám tohle líbit mohlo. Body Boom tělový krém nebo tělový balzám hydratační, tento byl s jahodou, nádherně to vonělo. A zase bych řekla, že to byl takovej hutnější krém, který opravdu celkem pěkně hydratoval. Balea Body Perfection Mousse to Oil Body Shaum. Tohle opět bylo úžasný. Byla to olejová pěna pečující na tělo. Takže vy jste se nastříkali na ruku pěnu a pak když se to roztírali, tak se to přeměnilo v takový hydratační olejček. Bohužel limitovaná edice, nevím jestli teďko v DM-ku něco podobného mají, ale pokud to potkám, tak se to určitě pořídím znovu. Nivea tělové mléko s olejem, tohle je nějaký kakaový a s makadamiovým olejem. Tohle bylo docela zajímavý, protože to bylo takový hřivký tělový mlíko, kde právě bylo vidět, že je naředěný olej. Bylo to velice příjemný, hydratační. Tohle bylo ale absolutně báječný. To je Eucerin Aquaporin Active tělové mléko pro suchou pokožku. Tohle opravdu výborně hydratovalo, bylo to velice příjemný na pleti, trošičku díl se to vsákávalo, ale zase ta pokožka byla fakt potom hebká a taková vláčná. Balea Soft L Balzám Zertrokene Haut 40% oleje. Tohle bylo úplně skvělý. Zase to byl balzám na tělo, který se docela rychle střebával, opravdu hezky hydratoval. Že kakaové tělové máslo. Opět produkt, který miluju, který už jsem dříve měla, takže používám opakovaně. Tady to je s omega 3, 6 a vitamínem E. Strašně krásně to voní, je to opravdu hodně, hodně hutný, takže jenom na extrémně suchou pokožku. Já jsem to používala v zimě a na jaře. Loving Ten samoopalovák Deluxe Bronzing Mousse. Tohle to je produkt, který já už používám roky a je prostě skvělý. Nedělá fleky, dělá nádhernou přirozenou barvu a docela dlouho vydrží. Bioderma Apresolé Fotoderm. Tohle bylo velký tělový mlíko po opalování. Já mám takový pocit, že jsem ho načínala v loni, ale to jsem ho právě dodělala asi na dovče, nejsem si úplně jistá. A je skvělý. Opravdu krásně sklidní pokožku, která je oslunění. Stejný případ tady to, to je SOS spray Apresolé Fotoderm po opalování a je to taková jemná hydratační mlha, která právě je perfektní, pokud jste v nějaký hodně horký oblasti a nemůžete si dát nic hutnějšího, hodně se tam člověk potí. Balea Trend It Up Glad Spray, tohle byl spray na žehlení. Asi bych se to znovu úplně nepořídila, bylo to levný, ale nepřišlo mi, že by to úplně něco dělalo. Prostě tady to se mi zdálo, že to stříkám jenom pro ten pocit. Naturalium vlasová maska a tato byla z para ořechy, byla úplně úžasná, krásně voněla a opravdu hezky hydratovala vlasy. LCF Elvetel šampóny se seléniem, jsou teda původně určený proti lupům a bohužel je přestaly dělat. Já jsem si je objednávala přes e-shop, protože u nás v drogerii se to sehnat nedalo a teďko vím, že nějak měli ukončit výrobu, což je obrovská škoda, protože tyhle šampóny byly skvělý, opravdu dobře působí proti lupům a hlavně to selénium má vliv i na růst vlasů a omezuje vypadávání vlasů. Batist suchý šampon. Batist je pro mě značka suchých šamponů, kterou mám asi nejraději, řekla bych, že nejlíp fungujou. Tento byl na tmavý vlasy, konkrétně na černý a tmavě hnědý, takže byl zabarvený. Bohužel se mi zdálo, že to barvilo prostě i pokožku okolo a já jako radši ty suchý šampony tolik nepoužívám, protože to samozřejmě tu pokožku hlavy zanáší, takže lepší asi se vlasy umejte, ale samozřejmě pokud nestíháte, tak je to dobrá alternativa. Nicméně tento bych si asi nekoupila, radši klasický. L'Oréal Magic Retouch.
A toto je spray. Píšou tady Instant Root Conceal Spray a je to úplně perfektní, pokud máte šediny nebo nepravidelnou vlasovou linii nebo řídký vlasy. Já právě mám tady takový chmíří v těch koutech, takže to vypadá blbě. Tak se tam právě vždycky, když si dělám nějaký uříznutý účes, stříknu tady to. Pak to vypadá perfektně, krásně to drží, je to, myslím si, celkem přirozený, pokud to uděláte dobře. Mě občas taky teda ujede ruka, dám toho víc, takže to nevypadá tak dobře, jak by mělo. Tohle bylo ale naprosto úžasný a rozkošný. To bylo takový pěnový mýdlo na ruce, píšou tady Shaum Seife Tropicious Paradise. Mělo to opravdu takovou květinovo ovocnou vůni. Balea micelární pleťový gel. Tímto jsem se docela hodně měla po košku. Tady píšou, že to je právě pro každý typ pleti a že je takový osvěžující, že by to mělo odstraňovat i make-up, to jsem teda neskoušela, já právě tohleto jsem používala s tím forem s Lunou a čistila jsem tím pleť. Nebylo to nějaký vysušující, bylo to příjemný a za těch pár korun si myslím, že to je gel, který bych si znovu určitě pořídila. Garnier, takováhle miniaturka, dvoufázová micelární voda. Tohle je věc, kterou zbožňuju, několikátý balení jsem vypotřebovala a rozhodně kupuju pořád dokola, protože to je micelárka, která opravdu dobře odličuje, nevysušuje a nepálí v očích. Další micelární voda, a tato je od značky Dermacol a píšou tady Sensitive Micellar Lotion. Ta byla úplně perfektní, byla taková jako hořká, když jste s ní odličovali rty, ne že bych jí pila, ale pak jsem to malinko olízla, tak byla opravdu hodně hořká, ale výborně odličovala, nepálila v očích. Že dvoufázový odličovač očí. Rozhodně pořizuju znovu pořád dokola, mám ho hrozně moc ráda, obsahuje olej, to znamená, že nevysušuje a perfektně všechno odlíčí. Peratin XR. Má vůbec cenu tady k tomu krému něco říkat? Já myslím, že ne, protože jste o něm slyšeli ode mě už mnohokrát. Je to krém, který má patentovaný složení, vyvinuli ho vědci tady u nás v České republice, ale vyrábí ho americká firma Senetech a cytokininy, které právě v něm jsou, tak působí proti stárnutí, hydratují pokožku a proti akné. Já už ho používám víc než rok a jsem s ním velice spokojená. Mám tady taky spoustu krémů od české značky Essence, který jsem vypotřebovala a naprosto jsem si tuto značku zamilovala, je opravdu skvělá v péči o pleť. Je to česká kosmeceutická značka, která opravdu funguje a rozhodně si budu některé krémy pořizovat znovu. Já to jenom tak rychle projedu. Výživný hydratační krém, ten jsem používala myslím na nos, byl hodně hutnej, byl skvělý, opravdu vyživoval a hydratoval. Vyrovnávací hydratační krém s kyselinou hyaluronovou, různými vitamíny, ten jsem dávala na den, ten byl takovej ne tak hutnej a výživnej, hezky se vsakoval a byl perfektní i pod make-up. Intenzivní oční krém, ten byl skvělý. Co oceňuju, že je takhle hodně velký, měl 50 ml, takže mi dlouho vydržel, byl opravdu hutnej, vyživující, nedráždil oční okolí, rozhodně tohleto je věc, kterou si znovu pořídím. Aktivní liftingový krém, ten byl taky perfektní, takovej hutnější, zase hezky vyživoval pleť, byl dobrý i pod make-up. Express krém proti vrázkám, ten byl taky fajn, ale nebyl zase tak hutnej, takže pokud bych si měla vybrat nějaký třeba dva krémy, který bych doporučila pro mou suší pleť, tak rozhodně ten extra výživný a ten liftingovej, ty se mi líbily asi nejvíc. Mám tady taky nějaký masky, začala bych asi maskou od Honest, to je Balance Face Mask, tady ta černá, ta byla úplně skvělá. Hydratační, potom když zaschla, tak nevysušovala a ta pleť po ní byla opravdu hebká. Kolagenová maska od ruský značky Tiande. Píšou tady na tom všechno rusky, ale píšou tady taky Made in China, takže nevím. Každopádně maska byla celkem příjemná. Zase to ale nebyla nejlepší maska, kterou jsem vyzkoušela, ty korejský mám určitě radši. A když jsme u korejských masek, tak tady mám tuto od značky Skin Food Kale Mask. Ta byla úplně perfektní, krásně osvěžila a zhydratovala a já prostě korejské masky, zvláště těchto značek, zbožňuju. Dermacol, hydratační a vyživující maska s medem, taková ta plátinková zase. Jako nebyla špatná, ale vím, že to plátínko nebylo tak jemný jako u těch korejských masek, ani mě tolik nenadchla. To stejný můžu říct o téhle masce Balea, pleťová maska No Drama Lama pro všechny typy pleti. Zase, něco to dělalo, trochu to hydratovalo, nemůžu říct, že by byla špatná, zvláště za ty peníze, ale není to zase takový zázrak jako ty masky korejský. No a potom tady mám masku, která mě ale absolutně nadchla a to je maska značky Belathena. Je to maska hydratační s kyselinou hyaluronovou.
Ta byla úžasná. Skoro se nebojím říct, že to je jedna z nejlepších, ne ale nejlepší maska, kterou jsem kdy vyzkoušela. Tahle ta maska je něco jako druhá kůže, opravdu skvěle přilné, protože sice je plátinková, ale ne bílá, ale taková jako průhledná, že tu folii úplně prostě vyhladíte na pleť. Je chladivá, hodně hydratační, strašně příjemná a ten pocit té hydratace máte, když tu masku sundáte ještě strašně dlouho. Ta pleť je potom prostě úplně jemňoučká. Balé Reinigung Sticker a tohle bylo na normální a smíšenou pokožku s aktivním uhlím. Samozřejmě normální smíšená pokožka není to, co bych já měla, takže tohle mi příliš nevyhovovalo vlastně vůbec. Ty ubrousky byly takový hodně hrubý. Já jsem s tím potom odličovala jenom svoče, protože na pleť to se mi vůbec nechtělo dávat. Mám tady i nějaký deodoranty. Rexona Active Shield, takovejhle tedy deodorant klasický. Já naprosto miluju Rexonu, používám je asi nejvíc a přijde mi, že je nejúčinnější a kupuju si ji pořád dokola. To stejný můžu říct o tomto antiperspirantu a to je Rexona Maximum Protect Active Shield. Zase úplně skvělý, je to takovej ten klasický antiperspirant, kdy z toho leze, taková ta bílá hmota, opravdu výborně to funguje. Nivea limitovaná edice Flower Time Antitranspirant Flower Sorbet. Tohle bylo docela příjemný, určitě to není tak účinný jako ta Rexona, myslím si, že Rexona funguje víc, ale já jsem to používala třeba na doma, kdy se nepotím až tolik. Mám tady taky vůně a toto je Sapphire Green z krásné vůně CZ, už jsem o těchto vůních mluvila několikrát a podobala se jablíčkům od Donny Karan, úplně perfektní. Měla jsem ji hrozně ráda a nosila jsem ji tedy hlavně na doma, takže jsem přestříkávala několikrát během dne. Tahle toaletka mi hodně voněla. Calvin Klein One, používala jsem ji spíš myslím v zimě a na jaře. A ta vůně byla trošku intenzivnější, rafinovaná, elegantní a ženská. Rozhodně bych si pořídila znovu, dobře i držela. Parfémový difuzéry, Cashmere Wood a Levandin a potom Lily of the Valley and Fresh Citrus od Dermacolu. Já jsem k tomuhle byla zpočátku dost skeptická, ale musím vám říct, že jsem si to strašně moc oblíbila, protože nádherně to provoní celý dům. Obsahuje takovýhle jakoby tyčinky, vypadá to jako špejle, který namočíte do toho parfému a jak to takhle vzlíná, tak to prostě krásně provoní celý prostor. Je to velice jemný, není to vtíravý, příjemný a vydrželo to nakonec docela dlouho. Mě to vydrželo asi 4 týdny, protože jsem hodně ty tyčinky otáčela. Ale potom, když byly ještě nasáklý, tak možná další 3 až 4 týdny jsem to měla v menší místnosti a pořád to tam vonilo. Mám tady taky spoustu sprcháčů a pěn do koupele, takže jdem na to. První z nich je od značky Sien, tedy z Lidlu a píšou tady Green Harmony Foam Bath. Bylo to taková jakoby zelená vůně, nic zvláštního, samozřejmě za tu cenu je to obrovský a nevím, jestli toho litr, přesně tak. Co si rozhodně kupuju pořád dokola, tak to jsou pěny do koupele značky Balea a já tady mám Milk and Honey, tedy mlíko s medem, ta byla nádherná, taková krémová, vonavá, používala jsem ji hodně v zimě, toho 750 ml zase za dobrou cenu. A potom tady mám ještě malinovou, Himbeer Traum a ta byla taky úžasná. Krásně malinově vonila, zase bohatá pěna za pár kaček, takže rozhodně doporučuju. Dermacol Aroma Ritual, osvěžující pěna do koupele, vodní meloun. Tohle je pěna, kterou bych doporučila spíš na léto. Byla krásně vonavá, dělala bohatou pěnu, ale na zimu ten meloun nemám zase tak ráda a myslím si, že právě v zimě jsem to používala, protože v létě se zase tak často vanu nedávám, protože horká vana v létě. Mám tady spoustu vypotřebovaných Dermacol Aroma Ritual sprchových gelů. Tento je s mandarinkovým sorbetem, ten voněl teda úplně nádherně. Musím se přiznat, že tohle používal i Míra, že jsem to všechno nevypotřebovala já stejně jako ty pěny. Rozpustilý citron. Já už jsem to říkala kdysi, trošičku taková jakoby v úvozovkách záchodová umělá vůně. Takže ten mi z nich připadá asi nejhorší, ale pořád to není úplně špatný. Který ale miluju, tak to je právě ten s irskou kávou, opojný sprchový gel. Ten je nádherný. No a potom energizující sprchový gel růžový krep. Vonilo to nádherně grepově, já grepy nemám moc ráda, ale zase je pravda, že třeba na léto ty citrusy jsou fajn. Balea Duchaume Fresh and Fruity a tohle bylo s grepem a slimetkou. A byl to pěnový sprchový gel. Tohle bylo úžasný, prostě klasická pěna, se kterou se sprchujete. Zase musím znovu zopakovat, že já ty pěny miluju, takže tohle jsem si hodně užila. Že Gingerbread Shower Soap. Tohle byl sprcháč s vůní perníčků. Ty perníčky v tom nebyly cítit zase tak intenzivně. Je to spíš takový sprcháč na zimu a konkrétně na Vánoce. Jindy na to asi člověk nemá úplně tak náladu. Nicméně ta vůně je opravdu dost věrohodná. Sien odlakovače na nechty.
Tohle je věc, kterou si kupuju taky pořád dokola, jsou to tady ty bezacetonový, jsou úplně skvělý, jsou s dávkovačem. Když jsem u toho, mám tady taky obal od Sien Maxi Cotton Wool Pads a to jsou právě odličovací tamponky a jsou ze 100% bavlny. To bych vám chtěla říct, už to opakuju po několikátý, že právě ta 100% bavlna je hodně důležitá, protože ať už odličujete nebo odlakováváte nehty, tak ten odlakovač, odličovač se do toho pěkně vsákne a hezky stáhne make-up nebo lak na nehty. Ebelin čistič na štětce, tady asi taky nemá cenu moc nic říkat, protože se ho kupuju pořád dokola v DM-ku, je úplně perfektní, krásně čistí štětce a jsou s ním hned suchý, takže pecka. Tak to by pro dnešní video už bylo úplně všechno. Já doufám, že to sestřihám na nějakou rozumnou dílku, protože tady natáčím asi hodinu a půl a to by vás samozřejmě nebavilo koukat. Určitě mi napište do komentářů, jestli jste některý z produktů vyzkoušeli, jaký na něj máte názor. A hlavně mi dejte vědět, který produkt jste dopotřebovali naposledy. Já se na vás budu těšit u dalšího videa, děkuji vám za všechny komentáře, lajky, dislajky a ahoj příště.